Následující dramatizace vychází z biografie Anny Frankové od Melissy Millerové a z původního výzkumu a interview Kirka Ellise. Některé scény filmu lze rovněž najít v knize Deník Anny Frankové. Ve filmu však není použito slov, jimiž Anna v deníku vyjadřovala své pocity. Následující film obsahuje realistické scény ze života v koncentračním táboře, včetně krátkých výjevů nahoty. Diváci by s tím měli počítat. Chci se stát bruslařskou mistryní a spisovatelkou. Chci svou fotografii ve všech časopisech. Možná ze mě bude filmová hvězda. Chci být jiná než všechny ostatní holky. Chci být moderní ženou. Chci cestovat a studovat jazyky. Jazyky a dějiny. Chci dělat všechno. Chci... Podívej se, o co jdeme tam. Ano, ano. Česká televize uvádí americký film Anna Franková, první část. Ten nemožný Leo Koopmeng, myslíš, že mě miluje? Amsterdam, Holandsko, únor 1939. Ano, nám zahrát zítra Monopoly. Zítra k nám přijede babička na návštěvu. Nebudu mít čas sam. Zeptej se, Hany. Budu v šule. Ta tvoje pobožnost. Ano, ano, počkej. Honem. Honem. Honem pryč. Počkej. Tak já jedu. Ahoj. Ahoj. Špatná kuchařka. Samozřejmě nepochybuju o tom, že manžel váš jehodový džem miluje. Dobrý den, pane Kleimene. Ahoj, Ano. Kde je táta Míp? Okamžik, je ve skladu s panem Kuglerem a s panem Van Pelsem. Děkuju. Moc vám to dneska sluší. Problém je, že dáváte moc cukru. Moc muškátového oříšku? Málo koriandru? A tady... Černý pepř a zázvor? Ne, ale skoro. Pijme. Volala tvoje matka, ptala se po tobě. Měla si jít rovnou domů. Co to děláte? Pan Kugler zkouší nějaké nové recepty. Ještě tomu něco schází, ale je to na dobré cestě. To je velké uznání, pane Kuglere. Jak víte, pan Van Pels má neomylný nos. Ano. Mám pro tebe vtip. Co je to? Je to černobílé a přitom celé červené. Co? Rudé noviny. Chápeš, rudé? To je nádherná knížka. Děkuju, babi. Jaké to bylo jet sem sama celou cestu až z Německa? Vidíš, pořád je stejně zvědavá. Ukaž mi tu knížku, půjč mi ji. Babička má další překvapení. A tady je dárek pro tebe, Ano. Paní Cípero. Koukni, Margot. Je nádherné. Bude to můj poklad. Děkuju, babi. Jsem tak ráda, že jsi přijela. Babička u nás teď bude bydlet, děvčata. Souhlasíte? No jasně, určitě. Ano. Co kdyby jsi šla to pero vyzkoušet? Ano, to musím a hned. Omluvte mě. Dlouho tam nebuď, Goslarovi už na nás čekají. Dohledně, ať je připravená. Jen ať se pobaví, Edit. Hrozně ji rozmazluješ, o to měla jít rovnou domů. Umírám hlady. A chovej se prosím slušně, Ano. Já vím, jako Margot. Myslela jsem, že je máš ráda. Samozřejmě. Jen bych chtěla, aby nebyla Hanelina rodina tak pobožná. Radši bych šla do kina.
Aruha ta donai Elohenu melech haolam asher kidishanu bemitzvotav beratza vanu beshabbat kodesho beahava uberatzon. Inrilanu zikaron lemaase bereshit ki hu yom techila lemikrae kodesh. Ano. Manu bachachta veotanu kidashta mikol haamim beshabbat kodesha beahava uberatzon inraltanu. Baruch ata Adonai mekadesh haShabbat. Amen. Hitler je jen pobláznění. Německo se vzpamatuje, uvidíš. Co tomu šílenci zabrání, aby anektoval Holandsko a osvobodil své germánské bratry? Holanďané jsou jiní. Někdy mám dojem, že do lidí vkládáš příliš velkou víru. Chudák matka je zvyklá na lepší. Dáli Bůh, Edith, vrátíme se všichni domů. Do té doby musíme přežít. Buď ráda, že máte ústřední topení. Ukažte, udělám to, paní Goslarová. A to je od tebe moc hezké. Takové hodné děvče, má štěstí. Hana má obě ruce levé. Někdy se mi stýská po opravdové služce. Ale na služebnictvo nemáme peníze. Ty holandské jsou stejně k ničemu. Nemůžeš se na ně spolehnout. Mami? Anna říká, že bys jim neměla říkat služky. Říkej jim panské. Bůh ví všechno, ale Anna ví všechno líp. Ráda se rozmazluješ a ještě více ti líbí, když tě rozmazlují druzí. Znamená to, že jsem špatná? Dobří i špatní lidé, to je jedno. Všichni dělají chyby. Jenže ti dobří svoje chyby přiznávají a poučí se z nich. Pověz mi o Pavlách. To je pohádka pro děti, ne pro malou dámu. Ne, chci ji slyšet. Pavli žijí tady s námi. Nevidíš je. Ale někdy, když zůstaneš absolutně sticha a doopravdy posloucháš, poznáš, kde se schovávají. Měj se ale na pozoru. Protože nikdy nevíš, kterou Pavlu najdeš. Tu dobrou nebo tu špatnou, se kterou jsou vždycky problémy. Já nechci být špatná, Pavla. Někdy prostě uteče. Na tom nezáleží. Alespoň pokud máš pořád v srdci dobrou Pavlu. Tati, nemohlo by to být jeden člověk? Dobrá a špatná Pavla? No, ano. Řekl bych, že je to možné. Možná má dobrá Pavla strach, co si o ní budou myslet. A proto je někdy špatná. To si aspoň myslím. A ty jsi mi vždycky říkal, že máme myslet samostatně. To je pravda. Červen 1939. V novinách píšou, že Hitler teď pošilhává po Polsku. Holandsko zůstane za všech okolností neutrální. Stejně ale všechny ty nacistické řeči škodí. Mám teď méně pacientů, ale nevadí. Vždycky se najdou židovské zuby, co potřebují plombu. Řekni A. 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 Pane Fefre, až po svatbě. Počkej. Super, podvádíš. Ano, pojď z vody. A to řekni něco. Ano, tak poslechni matku. Jdeme. Oh.
Víš přece, že ti plavání neprospívá. Tomáš, utři se. Zkazíš mi každou zábavu. Nechci, abys byla nemocná. Víš, jak jsi slaboučka. Byli jsme někdy takoví, Edi? Ne o to. Takoví jsme nikdy nebyli. Tak co, náš si mohu tě taky najít? Hele, ty jsi mi vzala jahodu. Podívejte na moje děti, nejsou úžasné. Něco přinést? Jak to, že já jsem nebyl pozván na tuhle oslavu? Vidíš, to je tvůj táta. Vidíš. A ty jsi říkal, že do Holandska nikdy nepřijde. Všechno nejlepší, ano. To musíme vyfotit. Vyfoť nás, dobře, prosím. Ano, tati, fotku. Adolf na tvých narozeninách. Děvčata, strýček Adolf. Ano, ukaž na otce. Všichni ukažte na strýčka Adolfa. Výborně. Německo vpadlo do Polska a obsazuje jeho území, čímž zmařilo snahy a naděje diplomatů na mírové urovnání. Dunění děl nahradilo debaty státníků a na Evropu padl závoj války. Varšava odpovídá. Polsko plné požáru a mrtvých je v troskách. Odpovědí Británie a Francie bylo vyhlášení války Německu. Kdy už začne film? Už brzo, ale brzo. ...na frontu velké umělé vytvořené linii. Nebyla Norma Schererová nádherná? Až moc hezká na to, aby přišla o hlavu. Za to král se mi moc nelíbil. Tyrone Power byl mnohem hezčí. Jako ten kluk, za kterého se provdám. Ty už jsi vybrala? Kdepak, ctitelů je moc. Přesně jako chudinka Marie Antoine. Sem válka nepřijde, že ne, tati? Ne. To by se mi určitě moc nelíbil. Klid, ano, Britové už si s her Hitlerem poradí. Násilí a zopakovat prohlášení nové holandské strategie probíhající Co se děje? Ano! Co to pro boha dělá? Občané Amsterdamu, vzdejte se, jinak vás stihne osud vašich krajanů. Povězte mi, pane Gysi, k čemu je holandská armáda tváří v tvář Blitzkriegu? Pojedou na frontu na kolech. Rád bych s vámi nesouhlasil, ale bohužel nemohu. Všechny ty řeči o invazi jsou nesmysl. Proč už sem dávno nevtrhli? Co jim brání? Nepleť se do toho. Přemýšlení nech laskavě na mě.
Pan Frank manželku poslouchá, vidíte ho? Na všechno zná odpověď. Varujte se manželství, pane Gysi. Podle mých zkušeností se jeho výhody značně přeceňují. No, prosím. Sestra mě prosí, abych poslal děti za ní do Londýna. A uděláte to? Není to tam bezpečné. Lepší bude zůstat spolu a doufat. Ah, povím vám jeden vtip. Už jsem ho slyšela. května 1940. A lidé ze zoufalství vyskakují z oken. Panika k ničemu nevede, Hansi. Musíme se přizpůsobit. Teď už v Německu. Chtěla jsem, aby se moje dítě narodilo v jiném světě. Ne v tom, z kterého jsme odjeli. Je to stejné jako ve Frankfurtu. Ne. Takové myšlenky si nemůžu dovolit. Teď ne. Židům vstup zakázán. Židovská čtvrť. Patřím do židáků. Hezky to tam malují. Pěkně jim sklapu. Zastoužej si to. Tak co, dobrý? Židovský registrační úřad, leden 1941. Další! No tak pohněte se, čas běží. Co se děje, Bime? Proč jsme museli přijít? Je to jen formalita, ano. Jako sčítání lidu, znáš to. Byrokracie. Analýz, Marie Franková. Otto? Tady, Otto Frank. Jsem. Ano, Hano, počkejte na mě. To je ona? Je nádherná. Jmenuje se Gabi. Je to nezvyk mít sestru. Mám s ní spoustu práce. Nesmíš jí rozmazlovat. Rozmazlence nemá nikdo rád. Nelíbí se mi ty tvoje šaty, Lucy. Promiň, že ti to říkám. To mě donutila máma. Tvrdí, že musíme dát něčím najevo lojalitu, i když nevím, co tím myslí. Táta je už hrozně dlouho bez práce. Máma říká, že Hitler dá lidem práci jako v Německu. Lucy, co to děláš? Běž od těch holek pryč. Nacisty porazíme, pane Klejmene, v jejich vlastní hře. V papírování. Protože je Pentagon zaregistrovaný jako židovský podnik, je nezbytné vytvořit novou firmu a s vaším dovolením, Jane, bych ji chtěl nazvat Gys and Company. Udělám, co bude v mých silách. Musíte ale být opatrný, pane Franku. Byrokrati jsou tiší kolaboranti. Budete zapsaný jako vrchní ředitel, bez pracovních povinností a pan Kugler si vezme na starosti každodenní provoz s panem Kleimenem. Bude to čistě arijská firma. Naprosto legální. Na papíře nebudu existovat. Je na nás něco špatného? Na židech? Ne, to tě nesmí ani napadnout.
Museli jsme provést něco hrozného. Víš, v tvém věku jsem žila ve Vídni a najednou přišla válka. Neměli jsme co jíst. Jednoho dne mě matka zbalila šaty a odvedla mě na nádraží. Posadila mě na vlak, kolem krku mi pověsila ceduly a dala mi s Bohem. Co pak tě už nemilovala? Ano, milovala. Právě proto to udělala. Tady bylo jídlo a rodiny ochotné se o něj podělit. Tehdy jsem to ale nechápala. Připadala jsem si nemocná a ztracená. Když jsem byla o něco starší, pochopila jsem, že dobří lidé se někdy ocitnou v neštěstí. I když neudělali nic špatného. Myslíš, že já jsem dobrý člověk? Ano, to myslím. Jenom jeden? Další si koupíme později, až na tom budeme líp. Tenhle je tvůj. Důkaz, že z tebe někdo konečně udělá počestnou Holanďanku. Já jsem počestná už teď. Slečno Santrušicová? Čeká se na tebe. O, oh, ano, ano. Tímto vás prohlašuji za muže a ženu. Kdo by ne? Máš obě nohy levé. Došlo. Tančíte božský míp. Díky, ano. Vy taky, Jane. Míp vede, já jen poslouchám. Můžu ještě vidět ten prsten? Chci zrovna takový, až se budu vdávat. A taky manžela, jako je Jan. Najdeš ho, jako já. Aha. Můžu? O, prosím, Carly, ještě jednou pojď. Ne, posaď se, prosím, puty, jenom se tady zesměšní. Pardon, vy jistě neodmítnete pozvání dámy, že, pane Franku? Obávám se, že právě teď máte soupeřku, paní Van Pelsová. S potěšením, pane. Židovské liceum, říjen 1941. Muž, který objevil základní zákony geometrie, se jmenoval Pythagoras. Zapište si to, prosím. T, Y, T, H, A, G, O, R, A, S. Ano? Ačkoliv je vaše přednáška zajímavá, já nic nevidím. Aha. Vyměnila byste si laskavě místo se slečnou... Frankovou, Franková. Přesedněte si, prosím. Čtverec nad přeponou. Máš hezké oči, že? To je první, čeho jsem si všiml. O mě říkají, že ze všeho nejhezčí mám vlasy. Myslíš, že je to pravda? Ano, určitě. Bydlíme v Mervedeplain. Je to jen pár bloků. Mohla bys přijít k nám?
Udělali bychom si úkol. Byla bych moc ráda. To já taky. Budou z nás úžasné kamarádky. V Montessoriho škole jsem měla spoustu kamarádek. Obrečila jsem to, když nám paní Kuperusová řekla, že už tam nesmíme. U nás ve škole byli hrozní kluci. Začali nám říkat židačky. Měli jsme takový strach, že jsme utekli. Nevím, třeba je to takhle lepší. Jen pomysli nebýt Němců, tak bychom se nikdy nepotkali. To je Morgy. Brzy bude mít koťata. Protože chodí se spoustou chlapů. Ano. Mami, nevadilo by, kdyby u nás Žaký dneska přespal? Jestli chce. Počkat, mám lepší nápad. Já půjdu k vám a budeme si povídat o věcech, co nám zakazujou. Co doopravdy kouzelného? To navrhovala máma. Šaty od ní se nosily v nejlepších kruzích. Přestala je šít, když začala válka. Myslíš si, že na to není čas? Já budu po válce nosit jen ty nejlepší šaty. Slečna Anna Franková včera večer na královském plesu přímo zářila v nádherné toaletě ze zlatých krajek. Jupiter Hulová. Ty jsi to četla? Třikrát. Miluju si Fan Marksfeldovou, je moje oblíbená. Co říkáš té pasáži, kde Leo vyznává Jup lásku? Tak, já budu Jup a ty Leo. Chyť mě za ruku. Jup, ty pláčeš. Pusť mou ruku, Leo. Co kdybych ti řekl, že jsi moje jediná láska? No, Leo. Polib mě, Jup. Žaký, když ti povím tajemství, slíbíš, že to nikomu neřekneš? Slibuju. Ještě nikdy mě nepolíbil kluk. Tebe ano? Mm-hmm. Jaké to bylo, to líbání? Bylo to... Však se to dozvíš. Chci být opravdová žena s ženským tělem. Ráda bych věděla, jaké to je. Smím? Ne. Ale jsme nejlepší kamarádky. Samozřejmě. A vždycky budeme. Kdyby jedna z nás musela někdy odjet, slíbíme si, že si budeme psát. Platí. Velikost kruhu měříme jeho obvodem podle vzorce 2πr. Jak jsem ho uviděla, hned mi bylo jasné, že se na mě díval už další dobu. Bylo to jako z filmu. Vy jste hrozná treperenda, že, slečno Franková? Možná byste se s námi o svoji moudrost ráda podělila. Třeba krátkou esejí, nazvanou... Kvak, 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 kvákala paní kvákalka. Řekněme 500 slov. Odevzdáte ji zítra. Tyhle závěsy na zatemnění vyvolávají tak dusnou atmosféru. Občas mám pocit, že se udusím. To si jen představuješ. To víš, že ne. Jsem velice křehká bytost, pane Franku. Velice křehká. Říkám ti, že Němci tuhle válku prohrajou. A já se tě vždycky ptám, kdy. Musíme být vděční i za to štěstí, které máme. Štěstí? O to prosím. Naše rodiny jsou pořád spolu, to stačí.
Všichni pozor. Kvak, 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 kvákala paní kvákalka, napsala Anna Franková. Jenčti ano, posloucháme. Bylo nebylo, žila jedna kachna a tři nádherná kachňátka. Jejich domovem bylo jezero, kterému vládla pyšná labuť. Kvak, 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 povídala paní kvákalka své drobotině. Kvak, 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 odpovídala kachňátka. Ne, tak nahlas pro boha, křikla na ně labuť a všechna pera měla rozčepířená. Buďte sticha, nebo vás poštípu a už si nikdy nekváknete. Nebyla to hodná labuť. Byla to černá labuť a všechny ostatní kachny na jezeře se jí bály. Paní kvákalka z ní ale strach neměla. Moje děti štípat nebudeš, řekla labuti. A ta odpověděla, udělám, co budu chtít. Jsou to jen ošklivá malá káčata. A já jsem jejich paní. A pak začala kachňátka štípat. Zachraň nás, mami, křičela ubohá malá kachňátka. A pak začala paní kvákalka kvákat. Kvákala, kvákala a kvákala. Přestaň, nech toho pekelného kvákání, křikla na ní labuť a zakryla si uši křídly. Paní kvákalka ale nepřestala, dokud černá labuť neodletěla, aby se už nikdy nevrátila. Pak kolem sebe schromáždila kachňátka. Všichni spolu šťastně plavali až do smrti a zpívali si kvak, kvak, kvak. Tudy prosím. Říkal jsem si, že by možná nebyl špatný nápad koupit ten dům za námi. Ukážu vám, co by se s tím dalo dělat. Takže, dva pokoje. Dole koupelna, nahoře půda. Dokonalé místo pro laboratoř. Nemyslíte? Pan Van Pels a já bychom tady mohli provádět ty svoje malé experimenty. Tak co vy na to? Ano, proč ne? Obchody jdou dobře, i když je válka. Můžeme si to dovolit. Ano. Další. Němci jsou dnes štědře naladěni. 4 hvězdy za jediný textilní lístek. Musíme teď navíc chodit označení? Zřejmě ano. A ještě jim za tu výsadu platí. Nebude se ti stýskat po škole, když teď skoro končí? Mně ano. Zvlášť po dějepise. Miluju dějepis. Do Licea to je hrozně daleko. Chybí mi kolo. Já jsem osobně ráda, že mi ho ukradli. Aspoň ho nedostanou Němci. Á, slečna kvákalka. Kvak, kvak, kvak. Kvak, kvak, kvak. Jsou někdy strašně dětinské. Koukni. Není to nádhera? Přeju si ho od táty k 13. narozeninám. Budou ze všech nejlepší, úžasné. Pardon. A ty jsi Anna Franková. A chodíš do školy s mou sestřenicí Vilmou. Já jsem Hello, Hello Zilberberg. Ahoj, Hello, Hello. Tohle je moje nejlepší kamarádka. Ahoj. Jackie. Co kdybych tě pozval na horkou čokoládu? Miluju čokoládu, čokoláda. Vážně se jmenuješ Hello? Helmut, dědečkovi se to ale nelíbí, tak mi místo toho říká Hello. Nepřipadá to vašim legrační? To nevím, už 4 roky jsem je neviděl. Přijel jsi úplně sám? To muselo být tak... tak nebezpečné. Já jsem nikdy takové dobrodružství nezažila. Babička asi ano. Jenže ta o tom nikdy nemluvila. Loni v zimě umřela. Měla rakovinu. To je... mi líto. Nikdy jsem jí neřekla, jak moc jí mám ráda. Moc rád bych tě zase někdy viděl, kdybys s tím souhlasila. Nemáš žádné děvče, že ne? No, totiž je tu Uršula, je moc hezká. O, vážně? Ale ne tak zajímavá jako ty. Mohli bychom se scházet ve středu večer. Děda s babičkou si myslí, že chodím do řezbářského kurzu. Já ale chodím na sionistické schůze. Nejsem ale fanatik. Většinou tam všichni jen křičí, víš? Mnohem radši bych byl s tebou.
No, už jsem doma. Můžu se pro tebe stavit? To by bylo fajn. Tak ve středu. Ahoj. Ahoj. Pojďte dál, Míp. Posaďte se. Nepochybně jste četla o tom, jak Němci vyhnali Židy z venkova a poslali je všechny sem do Amsterdamu. Naše židovská rada nás vybízí ke spolupráci. Mluví se o deportacích v pracovních táborech. Vzpomínáte na ty chlapce, které se brali v únoru? Poslali je tam a ani jeden se nevrátil. Míp, chci vám svěřit obrovské tajemství. Edith, děti i já se schováme. Pan Van Pelps a jeho rodina se k nám připojí. Nebudeme čekat, až nás nacisté odvlečou. Prostě zmizíme. A kde se schováte? Tady. Tomu nerozumím. V přístavku za tímhle domem. Nastěhujeme se tam 16. července. To je sotva za měsíc. Kleiman a Kugler nám pomáhají přestěhovat určité naše věci a zásoby po troškách. Budeme potřebovat někoho spolehlivého, kdo nám bude dodávat nezbytné potřeby. Víte, jak vám důvěřuji tady v kanceláři, ale to, co po vás, no, co po vás teď žádám... Ano, udělám to, samozřejmě. Rozmyslete si to. Bude to těžké, velmi riskantní. Trest by byl určitě přísný. Řekla jsem ano, myslím to vážně. Děkuju, Míp. Anna a Margot už o tom vědí? Ne, ještě ne. Ať si ještě chvíli užívají života. Prostě radost. Jistě. Tomuhle se říká úžasná holka. Thank you.
12. června 1942. Podrážky jsou jako z opravdové kůže. Ty se máš. Já vím. Ano, co je to za kluka? To je Petr Van Pels. V jednom kuse něco kutí v zahradě za naším domem. Je to trouba. Máma říká, že na něj mám být hodná, protože jeho táta pracuje s Pimem. Mně se docela líbí. Vážně? Petře, nechceš zákusek? Anna je sama pekla. To jo. Moc rád, děkuju. Pojď dál. Děkuju. Zavolám Anu. Ahoj. Ahoj. Dobré odpoledne ve spolek. Posaďte se. Všichni. Promítání začíná. A tohle je pro tebe. Děkuju. Není zač. Vím, co si myslíš. Ale nejsem do nikoho zamilovaná. Jsme jen kamarádi. Děle 5. června 1942. Říkají, abych se s tebou stýkal. Říkají, že jsi moc mladá. Asi bys neměl dělat nic, co se jim nelíbí. Láska si vždycky najde cestu. Takže se uvidíme. Ahoj. Ahoj. Margot, jak se ti líbí Hello? Je moc fajn. A slušný kluk. Je na něm vidět, že tě miluje. Ano, je to docela legrace. Kolik ti bylo, když to poprvé dostala? Ano. O tomhle by malé holky neměly mluvit. Už mě unavuje být malá holka. Chci být žena. To je různé u každé holky. Ženy. Však se dočkáš. Jen musíš být trpělivá. Ale jak dlouho? Frankovi? Ano. Podepište se. Margot Franková, příkaz k okamžitému nástupu do transitního tábora Westerbork. Margot? Nikomu neotvírej, dokud se nevrátím, rozumíš? Proč? Co se děje? No, tvému otci přišlo předvolání. Neboj se, počítal s tím. Vrátím se, jak jen to půjde. Musíš to říct Aně. Pověz jí to, co možná nejšetrněji. A pamatuj si, buďte absolutně sticha, ať to vypadá, že nejsme doma. Rozumím. Dobře. Ano?
pojďte dál, posaďte se. Co se děje? Přišli si pro Margot. Vždycky jsme mysleli, že přijdou pro Ota a pro mě. Ale ne pro děti. Kde je Ota? Za nějakými přáteli v židovské nemocnici. Mělo to být 16., ale tímhle se všechno mění. Oto už bude vědět, co dělat. Tati, bála jsem se, že už tě nikdy neuvidím. No, to ne. Co se stalo? Ano, poslouchejte mě. Běžte teď s Margot a zabalte si batohy. Zítra na to nebude čas. Co se děje, tati? Pak vám to všechno řeknu. Teď běžte. Pojď. Zavolejte pana Kleimena, má instrukce. Sežeňte Míp a Jana, ať sem přijdou. A pozor, abyste po večerce nebyli venku. Ty fotky jsou důležité. Já vím, že je to těžké, ale snaž se být rozumná. Na to kašlu. Moje hvězdy jsou pro mě všechno. Volá tě Jacqueline. Jackie? Ano. A nezapomeň. Ahoj, Jacky. Tomu nebudeš věřit, ano. Jup má děťátko. Napadlo tě někdy, že by se to mohlo stát? Kdo? Jup Terhulová. Ještě si neviděla novou knížku od Sisyfan Marksveltové? Já už jsem skoro v polovině. To zní božsky. Přijď zítra k nám, můžeme jí číst spolu. Budeš Jup a já Leo, jako posledně. Tak fajn. Uvidíme se zítra. Už se nemůžu dočkat, až ti ukážu obal. Je to nádhera. Už musím jít. Máme hosty. Ahoj, Jacky. Ano. Míp a Jan. Pojďte dál. Tak už běž, musíš si dobalit. Jan. Ukažte, udělám to. Jane, pomoz panu Frankovi. Tohle každého svede na falešnou stopu. Kdyby se někdo ptal, povězte jim, že jsme odjeli do Švýcarska. Tohle pošlete mé matce do Bazílie. Pochopí to. Víte, co máte dělat. Tak zítra. Jak dlouho se budeme schovávat? Pár týdnů. Možná měsíc nebo dva. Dokud nebude po válce. A kam půjdeme? Do nějakého města. Na venkov? Zítra se to dozvíš. Budeme všichni spolu, to je hlavní. Budu moct psát žáky? Nesmí se to dozvědět. A Morgi? Smím si sebou vzít Morgi? Je mi líto. Necháme jí tu nějaké jídlo, vzkaz pro sousedy.
spravedlivé. No. Není. Pospíš si, Margot, než se rozední. S Bohem. Ode, všichni za sebe vnitř. Všechno bude v pořádku. Uvidíš. Nech to. Nech všeho. Nemůžeme žít v minulosti, Edith. Jen v budoucnosti. Ano, pospěš si, prosím. Listopad 1942, o 4 měsíce později. Milá Jacqueline, jsi jediný člověk, kterému můžu říct, co se stalo. Musíš slíbit, že nikomu nepovíš ani slovo. Neodpovídej na žádné otázky ohledně toho, kam jsme zmizeli. Kdybys to udělala, mohlo by to pro nás být moc nebezpečné. Protože ses nikdy nemusela ztratit, zkusím ti popsat, jak žijeme. Naší skrýši říkám tajný přístavek. A i když se to může zdát divné, je to tu opravdu docela útulné.
Asi tě překvapí, že jsme přímo nad tátovou kanceláří. Když vyjdeš po zadním schodišti, jsou tam malé dveře. Otevřeš je, uděláš jeden dlouhý krok a voilà. Táta s mámou mají pokoj hned za schodištěm. Margot a já jsme vedle. Máme dokonce i koupelnu. Nahoře je větší pokoj s kuchyní. Přes noc tam přespávají Fanpelsovi, přes den ale slouží jako velký obývák. Musíme zůstávat nahoře, dokud jsou v budově dělníci. Petr Van Pels má postranní pokojík. Mnohem menší než ten můj. A na půdě máme uskladněné věci. Po obou našich stranách jsou skladiště a všude kolem sousedy. Ve dne i v noci musíme být neviditelní. Pořád je vidět světlo, zlatíčko. Ze začátku byla většina práce jen na tátovi a na mně. Pak se ale máma i Margot vzpamatovali a začali nám pomáhat. Košile. Vážně mě udivilo, kolik našich věcí se tátovi podařilo sem potají dostat. Nejsem sama, kdo si sem přinesl svoje vzpomínky. Táta tu má svůj starý vojenský kufřík. Je pro nás všechny těžké nepřemýšlet o životě, který jsme za sebou nechali. Stýská se mi po mém starém pokoji, alespoň mi ale dělají společnost moje filmové hvězdy. S trochou štěstí tu všichni šťastně přežijeme, dokud se nevrátíme domů. A náš přístavek je doopravdy tajný. Pan Kugler a pan Kleiman nechali do našich malých dveří zasadit knihovnu. Musíme být opatrní, když scházíme dolů a pořádně se sehnout, abychom se nepraštili do hlavy. Všechno bylo připravené, než 13. července dorazili Van Pelsovi. Tudy prosím. Tak prosím, jen pojďte. Potřebuju konečně kyslík. Říkala jsem tady panu Van Pelsovi, že nikam nepůjdu bez svého malého nočníčku. Petr Van Pels, trouba jeden, si přinesl kočku, i když mu to taťka zakázal. Paní Van Pelsová mě poprosila, abych měla Petra ráda jako bratra, ale to prostě nejde. Máma říká, že se stydí já, ale myslím, že je s ním prostě nuda. A teď máme dalšího hosta. Taťka onehdy oznámil, že máme možnost zachránit jednoho z našich známých. Pan Pfeffer se ptal míp, jestli neví o nějakém ukrytu. Vím, že to jen přidá k vašim starostem, takže konečné rozhodnutí je na vás. Pro 7 je to stejně nebezpečné jako pro 8. Takže jsme domluveni. Pokud jsme to schopni posoudit, je pan Pfeffer docela příjemný člověk. Alespoň na zubaři. Víc už toho raději psát nebudu. Určitě se zase uvidíme, Jacqueline. Nejspíš ale ne dřív než po válce. Do té doby malý polibek od tvé nejlepší kamarádky, Anna. Dobré ráno, Míp. Dobré ráno, pane Franku. Dobré ráno, Míp. Tu máte. Nějaké cigarety, buďte tak hodná. A peppermintový čaj. Mám poslední dobou mdlobné záchvaty. Všechno se čím dál hůř schání. Cokoliv seženete, nám bude stačit. Nám všem. Co je nového, Míp? Viděla jste Žaky? Mám pro ní dopis, ale nesmím vám ho dát. Popovídáme si, až se vrátím z nákupu. A co náš přítel, pan Pfeffer? Zítra nemůže přijít, má pacienty. No tohle? To snad není pravda. Zítra je pátek. Povězte panu Pfefferovi, že ho budeme čekat v pondělí. Tomu dá čas na své záležitosti, ale ani o den později. Zařídím to. Míp, vzpomínáš si na jednoho z našich prodejců, pana Wintermana? Dovolte, vezmu vám kabát. Jak jde prodej v Hilversumu? Cože? Mm-hmm. Špatně. Velice špatně. Přímo mizerně. Slyšela jsem, že výkazy vypadají špatně.
Noir. Noir. Černý. Pane Fefre. Jak to? Vy jste přece ve Švýcarsku. Ne, ne, to byla jen povídačka. Dobrý den, pane Fefre. Paní Franková. Vítejte. Fefre. Tak, tady to Fefre. Je, pane Fefre. Moc mě těší. Nebojte se, takhle to tu je jen, když dělníci odejdou na oběd. Zbytek dne je tu klid. Musíte se naučit naše pravidla, spoustu pravidel. Pan Fefr si je vědom důležitosti kázně. Naším nepřítelem je tady nečinnost. Naše heslo zní práce a naděje. Takhle mluví pruský důstojník. Snídaně je v 9, kromě nedělí a svátků, kdy je o 11:30. Ano. Oběd je od 14:45 a pak čekáme návštěvníky. Návštěvníky? Naše pomocníky. Prosím. Děkuji. Večeře po zprávách z rádia. A zasíná se přesně v 10 hodin. Parlez-vous français, monsieur Pfeffer? Oui, oui, je parle un peu. Comment ça va, madame? Co to znamená? Chudinka moje Charlotte. Myslí, že mě odvezli na venkov. Kdo by věřil, že jsem přímo tady, v centru Amsterdamu? Dáte si ještě trochu zeleniny, pane Fefre? Ano, děkuji. My všichni tady máme velké štěstí. Jak můžeš říct něco tak směšného? Vůbec to není směšné. Je zázrak, že nebrečím, když myslím na kamarády. Nevzala jsi snad svoje valeriánské kapky? Buď ticha! Poty kazíš mi zažívání. Děti nemají ponětí, co se ve světě děje. Svatá pravda. Kde mám polštář? Kam se mi zase ztratil? Sežral jsem ho. Jak to mám asi vědět? Vždycky všechno někam schováš. Domáš! Ty tvoje předpovědi nikdy nevyjdou. Kdy jsem se v něčem mýlil? Kdy jsi měl v něčem pravdu? Zdá se mi trochu divné, že je tam Anna s panem Pefrem. Je tak starý. Anna je ještě dítě, nebude jí to vadit. Dřív jsme si užili tolik legrace. Myslíš tím před svatbou? Vždycky ti to trvá tak dlouho? Jen tak dlouho, jak je třeba. Budu si muset promluvit s tvým otcem. Nesahej na mě! Jen si je poslechněte. Každý večer takový rámus. S Goslarovými by to takhle nevypadalo. Se dvěma dětmi a třetím na cestě, už jsme o tom mluvili, Edith. Kdyby to dítě plakalo, co bychom dělali? Všechny by nás prozradilo. Tohle není místo pro těhotnou ženu. Aspoň jsem se o ní mohla postarat. Pořád tomu nemůžu uvěřit. Matka i dítě mrtvé. Mami, ne. Mohlo to být jinak. Kdybych u toho byla a pomohla jí. To nevíme, Edith. No právě o to. Nikdy to nebudu vědět. Snaž se nemyslet na věci mimo tyhle stěny. Je to těžké, já vím. Ale nemůžeme zodpovídat za všechny. Jen sami za sebe.
pomoct. Ráda pozoruju lidi. Někdy si k ním vymýšlím historky. Představuju si, jaký mají život. Jaký bychom měli život my. Margot, připadám ti jiná? Jiná? Ano. Snad jsi. Chtěla jsem, aby to na chvíli bylo moje malé sladké tajemství. Řekla jsem to jen Beb. Přinesla mi pár věcí z drogérie. Tak to mám radost. Opravdu. Jen kdyby se mnou přestali jednat jako s dítětem. Leden 1943. Myslíš, že jsou ve židovské školy? Jasně, že jsou. Nejsou tam ale Němci, co by tě do nich nutili chodit. Pořád se mi nechce věřit, že tady nechala ty boty. Byla na ně tak pyšná. Vzpomínáte? Ty jsi je vážně viděla. Přímo tam na podlaze. Jakoby je prostě odkopla. A ten deník si viděla? Ten tam nebyl. Ale hledali jsme ho. Omlouvám se, moje žena. Včera večer ji odvedli. Posílá vám tohle. Viděla jste Fritze? Můžete mi aspoň říct, kde je? Já to nevím. Postaráte se, aby tohle dostala? Samozřejmě. Děkuji vám. Jste moc hodná. To nic. Povězte mu, že ho miluju. Až ho budu čekat. Čertu s vámi, zvířata! A s katastrofami mnohem krvavějšími než cokoliv, co jsme dosud zažili. Nakonec se ale všechna opozice spojila a všichni naši nepřátelé musí být na pozoru. Nemůžu toho chlapa tak ani slyšet. Polovinu doby vůbec nevím, co chce říct. Tohle není konec. Možná je to začátek konce, ale rozhodně je to konec začátku. Vy snad chápete, co to znamená, pane Franku? Puty! Podle mě by Britové měli víc času věnovat bombardování Německa a míň pití čaje. Sklapni už konečně! To je hrůza. Prosím tě, nazaj! Jen jsem to chtěl spravit. Vždycky, když chceš něco spravit, jen to ještě zhoršíš. Američané, o to. Proč ti nepřijdou? Proč jim to trvá tak dlouho? Mají plné ruce války s Japonci. Nesmíš zoufat, Edith. Invaze přijde. Brzy tady budou. Ano, ale budeme tu my? Tati, zeptal by se s pana Fefra, proč považuji za nepřiměřené, když trvám na tom, že budu smět používat svůj vlastní stůl? Mám velmi důležitou práci. Práci, rozumíš? A ty navíc můžeš jít někam jinam. S tím svým psaním můžeš jít třeba na půdu. Vždyť je to jen deník, rozumíš?
Dětská zábava. Dětská? No tak, nemusíte se hádat. Navrhuji toto. Anna bude mít stůl, řekněme, dvakrát týdně, od 16:00 do 17:30. A pan Pfeffer ho může používat ve zbývajícím čase. Ale no tak, pijme. Takže dohodnuto. Ano. Všichni musíme přinášet drobné oběti. Myslíš mě? Já musím přinášet oběti a nejsou drobné. Nejsem už malá holka. Pan Pfeffer má právo na stůl. A já práva nemám? Pracuju právě tak tvrdě jako všichni ostatní. Prostě jen nechci, aby se ten chlap hrabal v mých věcech. Řekl bych, že na to znám nápravu. Tady je. No. V tom bude deník bezpečný před cizíma očima. Děkuju, tati. Moje malá ženská. S dovolením. Oh. Aby nikdo nemohl říct, že Anna Franková ve svém takzvaném studiu neuspěla kvůli mně. Díky. Zachránit. Nezní to tak. Teď se pojď dolů. Co to děláš? Ne všichni. Tady jsou bývalí vojáci. Tohle je můj partner, pan Kleiman. Rád vás poznávám. Naše nepostradatelná Mí. Vítejte. Abet. Těší mě. Tohle je pan Van Maaren, nastoupí tu jako předák. Alespoň dokud se Beppin otec nebude cítit dost dobře, aby se vrátil. Já na řeči moc nejsem. Jestli ale hledáte řádnýho pracanta, jsem ten pravej. Fajn. Ukaž panu Van Maarenovi skladiště, Beb, prosím. Já to udělám. Prodejci jednou týdně předávají Beb objednávky. Všechno, co potřebujete na jejich splnění, je přímo tady. Máme dvě sortimentní řady značky Pentagon, koření a... Na černém trhu by to vyneslo pěkný prachy. O tom já nic nevím. Tohle bude vaše kancelář. Co má znamenat ta modrá barva? Aby nebylo koření na světle. Co mu říká Míp? Nevěří mu. Myslí, že je to zloděj. Zloděj? Je až moc opatrná. Loupání hrášku je hrozná nuda. Nikdy bych nemohla být v domácnosti. Je to jako ve vězení. Je to jen dočasně. Váš otec se brzy vrátí. Věřte tomu. Ne. Říkali, že má rakovinu. Na světě je tolik utrpení. To je všechno, co k tomu řekneš, mami. Tím to jen zhoršuješ. Nevím, jak můžeš být někdy tak nechápavá. Ano, takhle s matkou nesmíš mluvit. Neposlouchejte je, Beb. Víte, co dělám já, když se cítím mizerně? Jdu nahoru. Na půdě je okno, odkud je vidět na ten starý kaštan na dvoře. Má úplně úžasné větve. A když jsou v plném květu, je to nádhera. Když se na něj dívám,
cítím se tak nějak líp. A napadá mě, že je Bůh mnohem blíž, než si lidi myslí. To jsi přečetla v jedné z těch svých knížek? Je z tebe úplná fontána vědomostí. Nejspíš jsem nenapravitelná. Omluvte mě. Nemyslíš, že by ses měla matce omluvit? Někdy to s ní není k vydržení. To s tebou taky ne. Však mi to lidi říkají. Je přirozené, že děvče, chci říct mladá žena v tvém věku... Dost! Nechci slyšet, že jsem stejná jako ostatní děvčata. Nejsem. Tohle jsem já. Anna Franková. Ano, matka se tě zastává. Slyšel jsem ji mluvit s paní Van Pelsovou. Je tvoje přítelkyně. Já nepotřebuju přítelkyni. Potřebuju matku. Někoho, koho bych si vážila. Kdo by mi šel příkladem? Tvoje matka je laskavá a obětavá žena. Pozorná manželka. Hodně vytrpěla a nestěžuje si. Vždycky se jí zastáváš. Já ale vidím, jak ji líbáš. Úplně stejně jako mě a Margot. Myslím, že ji ani nemiluješ. Tohle nikdy neříkej. Nechceš snad, aby ti ten deník vzal. Tati, omlouvám se. Je mi to vážně líto. Já jen nemůžu za to, co cítím. Mamka a já jsme taky jiné. Jako noc a den. Vůbec nic na mě nechápe, ani trochu. A pokusila ses ty pochopit ji? Je ti něco? Asi jsem usnula. Jak dlouho už se na mě díváš? Zrovna jsem přišel. Vážně. Fazole ze skladu. Všichni už odešli, tak bylo bezpečné donést je nahoru. Co to tady vyvádíte? Co je v té budově tam vzadu? Ta nám nepatří. Vážně? Máte být na obědě. Tak běžte. Běžte.
Ano, jsou tu Židé. Rausjun! Ihr habt 5 Minuten Zeit! Kuder začíná být nepořádek v papírech. Záclony v hlavní kanceláři jsou zase roztažené. O víkendech jsou vždycky roztažené, pane Pfeffere. Ach tak, omlouvám se, zapomněl jsem. Povězte mi, jak mám sehnat nějaké papíry? Nikdo mě přece neuvidí. Takhle to začíná. Nikdo mě neuvidí, nikdo mě neuslyší, nikdo si mě nevšimne. A co pak? Ahoj, Petře. Ahoj. Přinesl jsi chleba? Dej mi klíče, dojdu tam sám. A zbav se té hrozné kočky. Vypadáš směšně. Jako bys na sobě měl jeden z těch matčiných kožichů. Dumkopf! Myslím, že je ohavné, jak se k tobě někdy chová. Nevšímej si toho. Vždycky je takový, když mu dojdou cigarety. Líbí se mi tvůj úsměv. Vážně. Máš v očích jiskřičky. Máš hezké oči. Ne, nejsem hezká. Ale jsi. Ne, nejsem. Tak mi to budeš muset věřit. Hned jsem si říkal, kam se poděla. Děkuji. Takže je to vaše peněženka? Vždyť to říkám. Byl jste včera večer ve skladišti? Správně.
Proč? Nemusím vám své počínání vysvětlovat. Nepracoval v téhle kanceláři kdysi jistý pan Frank? Žid? A co to s tím má společného? Co se s ním stalo? Zmizel. Zmizel. Správně. A teď mě prosím omluvte. Pokud čekáte na odměnu, tak vás budu muset zklamat. Já už jsem odměnu dostal. Vzadu někdo bydlí, vím to. Listopad 1943. Jednou myslela, že někoho vidí, ale byl to jeden z prodejců. Každý dneska něco schovává. Ale mohli by tam být nějaký židi. To by byl malér pro všechny. Myslíš, že Kugler o tom ví? Kugler? Kugler je lhář, to už jsem si ověřil. Všichni v té kanceláři pořád něco tajej. Klejmen tvrdí, že musí jít do skladiště, sekretářka v jednom kuse kontroluje archiv a ta druhá, ta MIP, na tý se mi vůbec nic nezdá. Je to kluská potvora. Co s tím můžeš dělat? Dát Van Marenovi výpověď je nebezpečné. Jestli něco tuší, mohlo by se stát, že půjde na gestapo. Odměna za židy stoupla na 25 zlatých za osobu. Na druhou stranu, ale pokud ten chlap krade, tak má taky co skrývat. Ano, myslím, že máte pravdu. Musíme být opatrnější, my všichni. To bylo našich posledních 100 zlatých. Kde teď seženeme další peníze? Za některé z těch tvých noblšatů bychom mohli dostat něco málo na živobytí. To by ses mohl zkusit. Přestaň být tak pitomá. A takhle se mnou nemluv. Čí je to vina, že jsme v takové kaši? Moje určitě ne. Mohli byste se přestat hádat. Jste jako dvě straky, pořád na sebe křičíte. Neslyšela jsem, že byste nám nabídla pomoc. Uklidněte se, to? Obviňováním ničeho nedocílíme. Musíme se o sebe starat sami. Vy máte peníze z firmy jen pro sebe. Nemyslíte si, že si můj Karli zaslouží podíl? Kde byste byli bez... Já vám to povím, ještě byste vařila, že... Říkala jsem ti, že jsme se měli vzít Goslarovi. Edith, prosím. To myslíte vážně? Ano, vážně. Pane Fefre, počkejte laskavě okamžik. Předejte, prosím, tenhle vzkaz panu Van Pelosovi. Pověste mu, že čekám na odpověď. Ano, samozřejmě. Když chce paní Franková vrátit jejich prádlo, tady je úplně všechno. Stejně se mi nikdy moc nelíbilo. Vždycky mi připadalo tak trochu utahané, nemyslíte? A od nynějška můžou taky používat vlastní porcelán. Uvidíme, jak se jim to bude líbit. Děkuji, pane Fefre. Ano, jistě. Nezapomeň to tam taky napsat. No dobře. Odnaučíme je ohrnovat nad námi nos. Pane Fefre, požádal byste prosím pana Van Pelse, aby mi podal sůl? Eh,
Aspoň to tentokrát byla jedna z jejich. Pece, koukej vstát! To nic. Neměl by si kvůli mě dělat problémy. Co myslíš, že děláš? Posaď se. Podívejte se na sebe. Jste jak malé děti. Jak myslíte, že se cítíme, Petr, Margot a já, když vidíme, jak vyvádíte? Dáváte nám moc hezký příklad. Má pravdu. Tohle není doba na malichernosti. Podejte mi talíř. Chcete polévku nebo obecnou kaši? Kaši, prosím. Pane Fefre, budete tak laskav a podáte tu kaši panu Van Pelsovi. Pane Franku? Pane Van Pelsi? Dej si trochu zeleniny, Margot. Děkuji. Tady je hádanka pro tebe, ano. Má to 4 rohy a uprostřed je pes. Hm? Nevím. Hm? Kapesník! Jak to myslíš, kapesník? Kapesník! A kde je ten pes? No to je jasný, kapesník! Hm? To je pitomost. Ale no tak puty. Ale tak. No vidíš, kapesník! Pece! Kolínské vysílací studio dnes večer oznámilo, že celé západní Německo má až do odvolání zůstat zatemněné. Bombardování v poslední době způsobilo velké škody a prezident Roosevelt zopakoval svoji žádost, aby spojenecká letadla nebombardovala civilisty a neopevněná města. Jak rychle rostu, tati. 53, 54, 55, 56. No a jde to puty. Máma říká, že máš vypít tohle. Taková otrava, tahle chřipka. Bojím se zakašlat, aby mě někdo neslyšel. Mám ráda zvony. Ráda slyším, že na nás čeká život. Co ti nejvíc chybí, Margot, ze života venku? Já nevím. Tolik věcí. Mně se stýská po všem. K něčemu jsem se rozhodla. K čemu? Po válce si budu užívat. Chci cestovat. Studovat jazyky. Jet do Paříže nebo do Londýna. Studovat historii. Miluju historii. Zní to romanticky. Myslíš, že to přeháním? Ne. Taky o tom přemýšlím. Četla jsem o Palestíně. Chtěla bych ji vidět. Možná tam být sestrou. Pro nás to bude jiné. Budeme moderní ženy. Mír 1944. Vánoce 1943. Jenže toho není víc, nemáme dost lístků. Na tohle žádné lístky nepotřebujete.
Jak jste to sehnal, Kugler? Dodavatel chce, abyste rozuměli. Z pochopitelných důvodů zůstat anonymní. Mnohokrát děkuji. Na vítězství. Děkuji, pane Klein. Rádo se stalo. Neumíte si představit, jak se tady cítím, paní Gísová. Nikdo mě nepolituje. A ze všech nejmín ta holka. Mají jeden druhého, chápete? A já nemám nikoho, jen Charlotte. Děkuji ti, zlatíčka. Dala vám něco? Oh, děkuji. Veselé, veselé Vánoce. Šťastný nový rok. Děkuji. Ano, ano, něco pro tebe mám. Nikdy jsem neměla vysoké podpatky. Jen doufám, že ti budu. Zkus je. Jsou mi. Vážně? Výborně. Tak, ukaž se, jak chodíš. Vyrostla z tebe krásná mladá dáma. To myslíte vážně? Ano. Není to vždycky snadné, abych vypadala k světu. Petrovi se ale líbím. Říkal mi to. Prý se mu líbí můj úsměv. Máš moc hezký úsměv. Míp, když jste potkala Jana, věděla jste to? Věděla? A tak, ano, myslím, že ano. Kdy? Když mě políbil. Petr už to udělal? Ne, ne, ale snažím se, aby chtěl. Přitom se ale chovám jako dáma. Udělá to. Jak by mohl odolat? Červené boty? Míp. Co to děláš? Boty. Ne, Kerli. Počkej. Míp, kolik myslíte, že bychom za něco takového dostali? Pan Kleiman má známého kožešníka, můžeme se ho zeptat. Chce ty peníze jen na mizerné cigarety. Myslíš, že jídlo je levné? Kerli, už si prodal všechno ostatní, moje nejlepší šaty a šperky, nech mi alespoň tohle. Tak dost, puty. Cokoliv za to dostanete. Vidíte, kam jsme to dopracovali, paní Franková? Nezbude mi vůbec nic hezkého. V čem se ukážu před lidmi po válce? Veselé Vánoce. Hezké svátky všem. Veselé Vánoce. Musíte jít, Míp? No, Jan už čeká. Jen ještě chviličku, prosím. Slyšíte, jak všichni mluví? Po válce. Nic na to neříkám. Co jim můžu říct? Paní Van Pelsová. Všechno jí vadí. Jaké má právo někoho kritizovat? A co všechno říká o dětech? Děti. Anna. Margot. A to říká, že musíme doufat. V co máme doufat? Na takové věci nesmíte myslet. Já vím, vím, že musím být silná. Neče, jak dlouho ještě? Kéž by tohle čekání skončilo. Alespoň bych měla jistotu. Míp, nepřežijeme to.
Skončí to špatně. Tím už jsem si jistá. Na mě nezáleží. Ale co děti? Děti mý, co bude s našimi dětmi? Pomoz mi! Ano! Pomoz mi! Ano! Pomoz mi! Pomoz mi! Ano! Prosím! Pomoz mi! Pime. Viděla jsem ji. Koho? Hanu. Byla to hrůza. Jak se na mě dívala. A já jsem na ní někdy bývala tak ošklivá a teď jí nemůžu nijak pomoct. Oh, Haneli, Haneli. Byl to jen zlý sen. Nenávidím je, Němce. Nepřestanou, dokud nevyvraždí všechny Židy, že je to tak. Chtěla bych, aby byli všichni Němci mrtví. Ano, poslouchej mě. Takhle nesmíš uvažovat. Všude jsou dobří i špatní lidé, nezáleží na tom, odkud pocházejí. Co třeba mý papan Kugler? To jsou Rakušané, jako Hitler. Chtěla bys, aby taky umřeli? Ne. A nezapomínej, že my jsme Němci. Ne. My jsme Holanděné, že ano, Margot? Samozřejmě. Já nechci být Němka. To nikdy. Na, valeriánské kapky, uleví se ti. Ne. Pime, můžu spát tady, prosím? Dobrá. Holčičko moje. Duben 1944. Pane Franko, mohl byste na chviličku. Potřebuju vám něco říct. Mám hroznou chuť na cigaretu. Třeba Kugler nechal nějaké ležet v kanceláři. Půjdu s vámi. Musím na toaletu. Budeš muset počkat. Budeš to muset vydržet, Margot. Za vlast a královnu. Svoboda, pravda a právo. Není čas na vtipy. Proboha, rádio. Najdou rádio. Kačopy to má.
Co záleží na rádiu, jestli najdou nás? Cítím, jak ti pořád buší srdce. Myslela jsem, že jsme ztraceni. Už jsem viděla, jak nás odvádí gestapo. Jsme v bezpečí. Míp. A pan Kleiman tady budou co nevidět. Modlila jsem se. Ty taky? Neměla bych Bohu za zlé, kdyby mě neposlouchal. Dřív jsem na něj vůbec nemyslela. Jenže nás hlídá. Vím to. Vždycky Židy hlídá. A vždycky bude. Podívej. Jsem ráda, že jsme tady. Spolu. Já taky. Poslouchej, Petře. Není to krása. Říkají nám, že všechno bude v pořádku. Jistě. Proti těm novým bezpečnostním opatřením jsem nucen co nejdůrazněji protestovat. Je mi líto, pane Fefre, dolů nebude až do odvolání nikdo chodit, kromě těch, kdo tam půjdou za nějakým účelem. Nemůžete nás tady na půdě věznit, pane Franku. My jsme vězni, pane Fefre. Nikdo z nás si nemůže dovolit další setkání, jako bylo tohle. Tak poslyšte. Už je rozhodnuto. Ale beze mne. Kdyby spojenci o panu Fefrovi věděli, už by tady možná byli. Lidičky. A pokud si nedáme veliký pozor... Budeme tu navíc mít svatbu. Víš, co je tohle, hertogu? Když máš doma myši, potřebuješ past. Vím, kde se schovávají. Posloucháte rádio ozbrojení... 6. června 1944. Dnes je ten den. V 6 hodin a 30 minut ráno se spojenecké síly pod velením generála Dwighta D. Eisenhowera vylodili na plážích celé Normandie. Probíhají těžké boje, ale vítězství je zaručené. Lidem západní Evropy říkáme, buďte silní, mějte víru a vydržte. Rok 1944 bude rokem vašeho osvobození. Děvčata moje, dokázali jsme to. Jen pomysli, ano. V říjnu už zase budeme ve škole. Škola. Thank you.
Ahoj. Vím, že později bude oficiální oslava, ale chtěl jsem být první, kdo ti popře. Takže hezké 15. narozeniny. Děkuji, Petře. Jsou nádherné. Míp mi je koupila. Dal jsem za ně všechno. Ale stojí za to vidět tě usmívat se. Co to děláš? Některé věci, co jsem napsala, mi připadají naivní. Pokouším se to vylepšit. S ním o tom, že z toho udělám román. Už má nějaký název? Možná Vyznání ošklivého káčátka. Nebo Tajný přístavek? Musíš něco říct, Lamerte! Proč dělat problémy? Van Maren taky nic neřekne. Má svoje důvody. A co sousedi? Třeba něco slyšeli. Hluk. Někoho mluvit. Bůh ví, co ještě. Nic mi do toho není. Chytnou tě. Zjistěj, že jsi jim to zatajil. Proč si to neohlásil, jak se patří? Myslel jsi na to, co se pak stane? Jistě, že jsem na to myslel. Jak dlouho budeš čekat? Dokud si pro tebe nepřijde gestapo? Co si potom počnu? Komu záleží na nějakých židech? Můžou si za to sami. Mně jde o naše životy, Lamerte. Už se bojuje v Kán. Podle zpráv už to nebude dlouho trvat. Vážně musíš trávit tolik času na půdě? Nemyslíš, že by si mohla dělat úkoly ve svém pokoji? Tati, ty přece víš, co je pan Pfeffer zač. Otec tím chce říct, že trávíš trochu moc času s Petrem. Tomu nerozumím. Děláme snad něco špatného? Ne, jde jen o to, že myslím, že ho trochu moc povzbuzuješ. Měla by si určit meze. Tobě se nelíbí? Myslím, že má jistý potenciál, ano. Tohle ale není vhodné prostředí na milostný románek a já musím říct, že se mi moc nelíbí všechno to mazlení. Tohle neříkej. Prostě to neber příliš vážně, nic víc od tebe nechceme. Už jsem dost stará, abych se rozhodovala za sebe. A navíc, líbí se mu můj úsměv. Proběhlo to skvěle. Od malička jsem si myslela, že mají naši dokonalé manželství. Nevzpomínám si, že by se někdy pohádali. Táta dokonce nosil mámě snídani do postele. Dokážeš si představit, že by to dělal můj táta? Nejspíš by ho máma praštěla pod nosem. Nebo oni. Máma tátu miluji. Tím jsem si jistá. Někdy si ale myslím, že si ji táta vzal, protože myslel, že z ní bude dobrá manželka. Chápeš ten rozdíl? Jednou jsem se na to táty ptala. Víš, co mi pověděl? Tvoje matka je velice pozorná. Pozorná. To já chci mnohem víc. Já říkám, jen ať se mezi sebou nacisté pozabíjejí, zbude mý práce pro Brity a Rusy. Příští měsíc budeme už o šábesu jíst na svobodě. Tohle není jídlo, to je bláv. Vaši lidé by pro nás mohli dělat víc. Pane Pfeffere, jak můžete něco takového říct? Pomyslel jste, co by se stalo, kdyby mě chytili s jedním z těch balíčků od Charlotte? Tak teď mi ještě zazlíváš moji Charlotte a myslíš si, že jsi jediný osamělý člověk na světě. Ano, kdo žije ve skleníku? A co má znamenat tohle? Ta vaše moderní domácnost. To je kolem dokola pořád stejná diskuse. Někteří lidé se nikdy nepoučí. Taky byste si měla vzít nějaké poučení. Jste sobecká, hysterická a agresivní. Já nejsem agresivní. Jako byste vy byla ideální matka. Nezvládáte ani vlastního tak syna. Moment. Je ku podivu, že... Buďte sticha. Posaď se. Přestaň mi říkat, co mám dělat. Někdo má na něj špatný vliv. Jsem na tebe pyšná. Asi
Už toho na mě bylo moc. To je nádherný příběh. Vážně si to myslíš? Všichni by žasli, kdyby věděli, co se v tobě skrývá. Považovali by mě za hloupou. Nebo za něco horšího. Margot, vzpomínáš, jak nám táta vyprávěl ty příběhy o dvou Pavlách? Samozřejmě. O dobré a o špatné Pavle. Všichni čekají, že budu ta špatná Pavla. Tak se je snažím nesklamat. Dobrá Pavla je jen pro mě. Chovám je tady. Na veřejnosti nepouštím. Proč jim neukážeš, jaká jsi doopravdy? Dobrá Pavla není dost silná. Schovává se a nechává mluvit špatnou Pavlu. Až na můj deník. No, nevím, která z vás to napsala, ale moc se mi to líbí. Víš, jsi už dost stará, abys věděla, že není nic špatného, když jsi sama sebou. Já se snažím, Margot. Opravdu ano. Jenže se mi někdo pořád plete do cesty. Tak, dobrou noc. Dobrou noc. Já mám informace. Informace? Jaké informace? Informace o nějakých židech. Prisengracht, číslo 263. Někde v zadní budově. Srpna 1944. Co je s tím? Kenya? Nairobi. Maďarsko? Budapešť. Kde máte šéfa? Nahoře. Ani hnout! Nic neskoušejte! Seberte ji! Gazdi! Dostali jsme udání. No tak čili jdeme! Šel! Jdeme. Augurové, ti předpovídali budoucnost. Ukažte, co je za tou knihovnou. A co Norsko? Oslo? Dovnitř. Gestapo. Dva nahoru, dva dole. Přiveďte je všechny sem. Vstávat, vstávat, postavte se sem.
Ruce vzhůru! Jděte se mnou! Ohyb! Tady dole všechno v pořádku! Prostor zajištěn! Ohyb! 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 To je všechno! Peníze, cennosti. V té skříni najdete pokladnu. Přineste ji. Běžte se zbalit. Máte 5 minut. Poslouchejte. Běžte ke mně domů a povězte manželce, co se děje, a nevracejte se. Ano. Tak běžte, nikdo nehlídá. Běžte. Ještě je čas. Můžete taky odejít. Ne, zůstanu. To bude dobré, pane Fefe. Brzy zase uvidíte. Určitě ano. Co je v tom kufru? Nic cenného, ne pro vás. Vzpomínky. To je vojenský kufr. Kde jste ho vzal? Je můj. Za první světové války jsem byl rezervní důstojník. Ale proč jste se nezregistroval jako veterán? Byli by vás poslali do Terezína. Měl byste slušné zacházení. Nespěchejte. Poručíku. Děkuji vám. To stačí! Ven. Můžete si dovolit. Vy, pojďte sem. Míp, nepleťte se do toho. Zachraňte tady, co se dá. To je neuvěřitelné svinstvo! Tu gestapo. Zbav se tohohle. Myslím, že je z Vídně. Běž, běž, běž. Jsem připravená, Pime. Takže mi nemáte co říct? Ani jeden? Ne. Nic.
Teď je řada na vás. Vy jste z Vídně? Já taky. Hned jsem to poznala. Papíry. Vyzmizte. Gísová. Jako název firmy, co? Zvláštní, že tu není váš manžel. To se vůbec nestydíte. Co mám s vámi dělat? To je neuvěřitelné. Neuvěřitelné! Kromě za mě tady můžete zůstat a schnít. Berte to jako osobní laskavost. Jestli ale odejdete, sebereme vašeho manžela. Manželovi dejte pokoj. Nemá s tím nic společného, je to moje věc. Nebuďte hloupá, jste v tom oba až po krk. Přijdu se vás zkontrolovat. Bůh s vámi, jestli to nebudete. Pohyb! Sežeňte klíče a zamkněte to tady. Nesmíte odtud nic brát. To je Anin deník. Beb, pomozte mi to pozbírat. Beb, pomozte mi. Rychle, než přijde zpátky. Kam je odvezli? Nejspíš na velitelství gestapa. A pak? To je hrůza. Dost, Beb. Nepřečtete si to? Ne. Patří to Aně. Dám jí to, až se vrátí. Služební hlášení. Služební hlášení. Na pátou kolej příští mimořádní vlakovou spojí 4.1.8. Thank you.
tranzitní tábor ve Starborg, provincie Drenthe, severní Holandsko. V holandském Jeruzalémě. Registrace je na opačném konci. Jděte prosím tam, co ostatní. Všichni jsme tu Židi. Němci nám povolili samosprávu. Tohle je blok S. Pozor, abyste tam neskončili. Je tu trochu špíny. Ale máme všechno, co potřebujete, abyste si udělali pohodlí. Budete mít i práci, abyste se nenudili. Nevypadá to tak strašně. Zapojíme se do práce a vydržíme to. Další. Jméno? Frank. Otto Frank. Tohle je moje manželka Edith a dcery Anna a Margot. Blok S. Jestli je to možné, chtěl bych, aby dcery pracovaly v kuchyni. Vyznám se v každé práci, jsem moc šikovná. Ne, pro zločince z bloku S žádné úlevy. Smím vědět, z jakého zločinu jsme obžalovaní. Neohlásili jste se na předvolání. Další. To není zločin. Další. To není zločin. Další. To z nás nedělá zločince. A pak Fred Astaire popadne Ginger do náruče a tančí a tančí a tančí. Ticho. Před válkou chodila na všechny filmy, co se hrály. Těším se na všechno, co jsem zmeškala. Díky těm svým časopisům už zná všechny zápletky na spaměť. Nesmějí nám ublížit, slyšela jsem to od jedné z ženských. Říkala, že spojenci obsadili Paříž a teď už táhnou přes Belgii. To je poslední zpráva žitce A? Co je to žitce A? Židovská tisková agentura. Každý den je náš šuškanda. Spojenci jsou tady, tam, všude. Říká se, že už 2 měsíce nebyl žádný transport. Možná máme naději. Vždycky je naději, dokud pilně pracujeme. To je otcovo heslo. Pracovat a doufat. A pak začala paní kvákalka kvákat. Kvákala, kvákala a kvákala. Nech toho příšerného kvákání povídám. A labuť si křídly zakryla uši. Paní kvákalka ale nepřestala. Kvákala, dokud velká černá labuť neodlétla. Čekala, jestli se labuť vrátí, ale nevrátila se. Zvolala k sobě tedy svoje káčátka a od té doby už spolu pořád spokojeně plavali. A víte, co si zpívali? Kvák, kvák, kvák! Správně, kvák, kvák, kvák. Milují tvoje příběhy. Myslíte, že byste mohla zařídit, abych sem chodila častěji? Pokusím se. Nemají už rodiče, kteří by jim vyprávěli pohádky. Moc se jim to líbilo. Že děti? Až nás osvobodí, vezmu si všechen papír, co seženu a začnu zase psát. Říkala jsem ti, že jsem pracovala na románu. Ne. Myslím, že ne. Je to tak. Nevěděla jsem, jak ho ukončit, ale teď už to vím. Nemůžu se dočkat, až zase začnu. Bude romantický, ale ne sentimentální, to ne. Na to už jsem moc stará. Vzpomínáš, jak jsi mi jednou říkal, že se stydíš za to, že jsi Žid? Vyvolený národ. Vyvolený k čemu? K tomuhle? Trpěli jsme i dřív a jen nás to posílilo. Jednou nás budou lidé obdivovat. Pokud ještě bude koho. Tolik věcí jsem měla za samozřejmost. Třeba oblohu. Vidíš ty hvězdy? Měli jsme kdysi klub, říkali jsme si malý vůz. Žaký, Hana, Sany a já. Jedna hvězda pro každou z nás. A která jsi byla ty? Tamhleta. To mě mělo napadnout.
tak. Zítra bude z tábora vypraven transport. Ticho! Důvěrníci připravují seznamy. Vězňové vybraní do transportu si budou smět odvést všechny osobní věci, které při příjezdu odevzdali. Těším se, že vás osobně přijdu vyprovodit a popřeju vám šťastnou cestu. Zpátky na ubikace, rozchod! Musí se najít něco, co byste mohlo udělat. Nesmíme se na ty seznamy dostat. V tomhle táboře není jediná nitka, za kterou bych se nepokusil zatáhnout. Jediné, čemu rozumějí, je výměnný obchod. Stejně není co nabídnout. Ti židovští zrádci tady jsou horší než nacisté. Zachraňují jen vlastní kůži. Počínal byste si na jejich místě jinak. Co? Jsme jako Job, čekáme v popelu, zatímco si oni hrají na Boha. Ne, s Jobem to bylo jiné. Job se nemusel krčit jako zvíře před cizími lidmi. Joba nevyhnali z jeho domoviny a Job se mohl hájit. Pozor! Seřaďte se! Čí jméno přečtu, ten vystoupí z řady. Brandesová Jani. Lubinsky Izák. Brandesová Letě. Frank Otto. Franková Margot. Frank Holanderová Edith. Van Pels Herman. Van Pels Petr. Van Pels Redginová Augusta. Pfeffer Fritz. Dává to smysl. Komu to jen trochu myslí, musí vidět, že Němci válku prohrávají. Co jim na nás ještě záleží? Nic už nedává smysl, pane Pfeffer, aspoň mně ne. Hlavně, že je moje rodina pohromadě. Myslím, že jsme ještě v Německu. Určitě. Všechno se zdá být rozbombardované. Alespoň něco.
třeba rozbombardovali i koleje. Je to možné, že ano, pane Franku? Ano, je to možné. Odpárám ty červené záplaty. Ať jedeme kamkoliv, nepřijedeme tam jako nějací zločinci. Světím Birkenau, Polsko. Ja, das ist ein Ausgang.
Rozloučila se s otcem, s bratrem? Už je totiž neuvidíš. Už jsou v plynových komorách. Neposlouchej ji, ano. Ty drž hubu. O 6 týdnů později. Všichni ven! Všichni ven! Ženy vybrané pro tenhle transport pojedou do pracovního tábora na výrobu munice. Kdyby se tě ptali na věk, řekni 16. Transport. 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 Věk. 16.
Thrap. Zůstaneš tady. Pošlete ji do Prašivince. Zůstanu tady s dcerou. Taky mám prašivinu. O dva týdny později. Včera večer jsem mluvila s Anou. Doktor říkal, že budou smět z toho hrozného baráku odejít. Kdy? Říkala, že dnes. A svítí nám slunce. Je to tam pro ně nebezpečné. Měla jsem jít s nimi. Zdravá, nemocná napravo. Zdravá, koukni na mě. Dělej, ukaž se, nemocná. Napravo. Zdravá. Zdravá. Prašivinec. Dělali tam výběr. A děti? Koncentrační tábor Bergen-Belsen v řezovišti Lüneburg, Německo. Počátek listopadu 1944. Yeah.
Ty... Jany? Ano. Margot. Slyšíš, Margot? Ptáci. Úplně jsem na ptáky zapomněla. V Birkenau jsme je nikdy neviděli. Tam nic nežilo. Jen dravci. A mrchožrouti. Nic jiného nezbylo. Sternlager. Tábor hvězd. V něm si šetří židy pro výměnu za německé zajatce. Určitě tam mají co jíst. Radši buď opatrná. Jestli tě chytnou, zastřelí tě. Já tě zabiju, ty svině zlodějská. Paní Van Pelsová. Najít tě tady po všech těch týdnech, měsících. Tvoje matka byla bez sebe žalem, když se doslechla o tom transportu. Nepřijela s vámi. Selekce. Den co den přijížděly další vlaky. To kvůli Rusům, aspoň to jsem slyšela. Jsou jen 100 kilometrů daleko, stěhují všechny polské tábory. My už vámám nevěříme. Nemůžete ji utišit. Tyfus. Zvyknete si. Na všechno si zvyknete. Únor 1945. Kdo stojí na druhé straně plotu? Myslím, že je to tvoje kamarádka Hanna. Hanna! Na druhé straně. Thank you.
Jsi to vážně ty? Co tady děláš? Máš přece být ve Švýcarsku. To jsme si vymysleli, aby nás nehledali. Schovávali jsme se u táty v práci. Nemohla jsem to nikomu říct. Gabi je tady. Měla infekci. Ale teď už je zdravá. Někdo se o ní stará. Ale o tátu se bojím. Je těžce nemocný. Vzali ho do nemocnice. Každý večer se za něj modlím. Modlila jsem se i za tebe, Ano. Modlila jsem se, aby byla vaše rodina v bezpečí. Už žádnou rodinu nemám. Jen Margot. Co tvůj otec? A matka? Táta je mrtvý. Odvedli ho do plynové komory. Ale co matka? Vybrali ji. Z komína se kouřilo. Černý kouř. To je hrůza. Nemůžu tomu uvěřit. Vzali mi všechno, Hano. Všechno. Je to hrozná zima. To, co mám na sobě, je plné vší. A nemáme co jíst. Všechno, co najdu, dávám Margot, protože je hrozně slabá. Dostali jsme dnes balíček od Červeného kříže. Není to nic moc, ale aspoň něco. Počkej. Ano, jsem tady. Hodím ti to. Opatrně. Zítra. Zkus to, prosím, zkus to. Ano, slibuju. Zítra. Zítra. Počkám. Tolik ti toho musím říct. Já taky. Už musím jít do stráže. Běž pryč. To, že jsem se s tebou nemohla sejít. Řekli nám, že nás vymění. Konečně. Po všem tom čekání.
Měla jsi vidět tátu. Vzal si na sebe nejlepší oblek. Dokonce i v nemocnici. A pak v tom obleku umřel. Teď říkají, že nás vůbec nevymění. Proč jsou tak krutí? Jsi jediná, s kým si ještě můžu promluvit. Ty a Gáby. Ta je ale ještě malá a nerozumí mi. Nechápu to. Ach ano, kde jsi? Ano. Co se stalo? Kde máš oblečení? Zahodila jsem je. Cítila jsem, jak po mně všude lezou vši. Svědilo to. Pořád to svědělo. Pokusím se ti sehnat něco na sebe. V kterém si bloku? Někde tamhle. Musíš přijít. Musíš. Margot je hrozně nemocná. Každý je nemocný. Moje sestra taky. Přijdu, jen co to půjde. Teď se vrať dovnitř. Vezmi si kus chleba. Vzpomínáš, jak jsem se o tebe pořád starala, když jsi byla malá? Teď se zase musím starat já o tebe. To už je zbytečné. Ne, nesmíš mě tady nechat. Vyprávěj mi něco, ano. Vždycky jsem tvoje příběhy milovala. Ty Pimovy byly mnohem lepší než moji. Chudák Pim. Pořád chceš být spisovatelka, že ano? To by se mu líbilo. Vzpomínáš, jak jsme o tom mluvili? O tom, co budeme dělat po válce? Čím jsi chtěla být ty? Ne, nevzpomínám si. Ale ano, musíš. Sestřičkou, to jsi mi říkala. To je ono. Sestřičkou v Palestíně. Paříž a Londýn. Tam já pojedu. Uvidím svět. Vidět svět. Ptáci. Slyšíš, Margot? Margot. Margot. Ne, probudíte ji.
Amsterdam 1945. Měsíc po německé kapitulaci. Pane Franku. Míp. Rád vás zase vidím. A Edith? Ta už nepřijede. Pojďme dovnitř. Poté, co nás Rusové osvobodili, našel jsem někoho, kdo znal Edith v ženském táboře. Zemřela hlady. Hromadila v nemocnici pod pokrývkou chleba, říkala prý, že pro děti a pro manžela. Kdyby bylo její tělo vydrželo jen o 2 týdny déle. To je mi líto, pane Franku. Nacisté vyhodili plynové komory do povětří, aby zahladili stopy. To jim ale nestačilo a tak začaly pochody. Ležel jsem v nemocnici, prosil jsem Petra, aby nechodil, aby zůstal se mnou. Staral se tehdy o mne, nevím, co se s ním stalo. Ani s panem Pfeffrem. Na vlastní oči jsem viděl, jak pana Van Pelse odvádějí do plynové komory. Byl na ubytovně, když měl být v práci. Já... On... Prostě to vzdal. A to jste nesměli udělat. Nikdy. A co děvčata? Víte o nich něco? Neověřené zprávy. Spoustu žen deportovali do Německa. Takže doufám. Musím s vámi mluvit.
Scháním informace o svých dcerách. Musíte vyplnit formulář. Formulář už jsem vyplnil. No, můžeme jejich jména připsat na seznam a spojíme se s vámi. Jmenujou se Anna Franková a Margot Franková. Ano, už jste to říkal, ale bohužel vám v tuto chvíli nemohu pomoci, promiňte. Jmenuji se Jany Brandesová. Byla jsem v Bergen-Belsenu s Annou a Margot Frankovými. Máte nějaké informace? Pojďte se mnou. Paní Brandesová. Ano. Otto Frank. Byla jste údajně s mými dcerami v Bergen-Belsenu. Pojďte dál. Margot a Anna už se nevrátí.
roku 1957 založil Otto Frank nadaci Anny Frankové k výchově mladých lidí proti netoleranci a diskriminaci. Zemřel roku 1980 ve věku 91 let. Anna Franková zřejmě zemřela na tyfus pouhých několik dní po sestře Margot, dvě ze 17 000 obětí, které v Bergen-Belsenu této chorobě v březnu 1945 podlehly. Britské jednotky tábor osvobodily o 2 týdny později. Edith Franková zemřela vyhladověním na ošetřovně v Birkenau 6. ledna 1945. Petr Van Pels přežil pochod s Osvětimi. Zemřel v koncentračním táboře Mauthausen 5. května 1945, 3 dny před jeho osvobozením Američany. Bylo mu 18 let. Augusta Van Pelsová byla z Bergen-Belsenu poslána do Buchenwaldu a později do Terezína. Zemřela v dubnu nebo v květnu 1945. Hermann Van Pels byl zabit v plynových komorách Osvětimi počátkem října 1944, měsíc poté, co tam přijel. Fritz Pfeffer byl z Osvětimi převezen do koncentračního tábora Neuengamme u Hamburku, kde zemřel 20. prosince 1944. Charlotte Kaletová se za něj posmrtně provdala roku 1953. Potřebné formality zařídil Otto Frank. Miep Giesová obdržela roku 1995 nejvyšší vyznamenání udělované národním památníkem Yad Vashem a později ji holandská královna Beatrix povýšila do šlechtického stavu. Dosud žije na předměstí Amsterdamu, je jí 92 let a je stále stejně působivou osobností. Památník Yad Vashem udělil všem, kdo rodině Frankových pomáhali, titul Spravedlivý mezi národy. Jacqueline van Marsenová byla jedním z prvních lidí, kteří po válce viděli Annin deník. Je knihařkou a spisovatelkou, má 3 děti a 6 vnoučat. Hanna Goslarová a její sestra Gáby přežili 14 měsíců v Bergen-Belsenu. Roku 1947 emigrovali do Jeruzaléma, kde se Hanna stala ošetřovatelkou, má 3 děti a 10 vnoučat. Deník Anny Frankové se prodal ve více než 30 milionech výtisků a byl přeložen do více než 60 jazyků. Je po Bibli 2. nejčtenější nebeletristickou knihou světa. V rámci genocidy již nacisté nazývali konečným řešením bylo zavražděno 0,5 milionu dětí. Příběh Anny Frankové je příběhem pouze jednoho z nich. Hráli v českém znění Terezie Tabriová, Jiří Prágr, Pavel Šrom, Petra Jindrová, Ladislav Cigánek, Dagmar Čárová, Aneška Pohorská, Tereza Bebarová, Jan Šimik a další. České znění připravili překlad Pavel Medek, dramaturgie Helena Ksováková, mistr zvuku Zdeněk Dušek, asistent režie Eva Maxová, vedoucí produkce Miroslava Herinková, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, šéf-producent Vladimír Tišnovský, a režie českého znění Janoš Vaculík. Vyrobila Česká televize 2009.